Takže ještě jednou vás vítám a co se týče Paroka, tak letos je vyhlášený turistickou organizací vlastně rok 2017 jako rok Paroka, takže jsou různé akce tady k tomuhle tomu. Sraz jsme si dali na nádvoří Nové radnice, která byla původně postavena jako stavovský dům, to znamená byla sídlem zemských stavů, které měly na starosti správu země. V rámci zemí koruny české byly vlastně oddělena stavovská správa Čech a stavovská správa Moravy. Byly to do jisté míry autonomní země. A nejenom Morava a Čechy, ale samozřejmě i ostatní země koruny české, jako byla Horní Dolní Lužice a Slezsko. Osídlená antickými postavy, ale ta plezba původně byla nedělená. No a fresky se nacházejí tedy pod těmi přemalbami. Jak vidíte, jsou zde udělány sondy. Jestli se uvažuje do budoucna o celkovém odstranění těch přemalb a umístěna antická božstva, která zosobňují právě ty jednotlivé části. Krásně stavba. No a dominikánský kostel je příkladem toho, jak si vlastně baroko pohrává s tradicí a s jakými si závaznými pravidly. Protože ve středověku bylo naprosto závazné, a oslavovala ten konkrétní svátek, ke kterému se vztahovala. Jinak, co se sloupu týče, tak nahoře samozřejmě vidíme zpodobnění Nejsvětější Trojice v podobě Boha Otce, Syna Ježíše Krista a nám zde Holubice Ducha Svatého umístěný. Potom jste z personifikace Evropy, která má současně zpodobňovat Svatokříž Římskou. Takovém jakémsi triumfálním gestu, protože je to euro... Exactamente. ...třeba měnila ta původní řehole a měnila se v tom smyslu, že třeba bylo z ní jakoby ulevováno, že ten život byl jakoby v tom řádu jednodušší a vždycky se oddělila nějaká skupina, která se chtěla vrátit právě k té původní Františkově řeholi, kdy on skutečně předepsal, že ti bratři mají žít na prosté chudobě, mají se věnovat opravdu pouze. Pravděpodobně o nějaký dar nebo zakázku některé z bohatých šlechtických rodin. Právě vidíme na oltáři v Praze, kdy ta žraška, která je v úvodní centrální části obrazu, je pokládána vždycky pod tou frátorní normu kapucinovou. Kapucíny se říká právě ve dlouhé, tohle šmičaté kapuce, které má pokrojí kapucí hábit. Celý hábit vlastně vychází tvarově i barvou z původního hábitu svatého Františka. Na klenbě jsou zase umístěny fresky, které jsou jednak ze života svatého Jana Křtitele a svatého Jana Evangelisty. Takže projdeme do hory. Známá Loretánská kýše v Praze, Loretánská kotle v Praze je umístěna právě na nádvoří Kočiní. Na stěnách samotné svaté chýše jsou výjevy jednak o narození páně, potom jsou tam
bičován, další boží produkce kostky, kterými jeho věznitelé hráli o jeho oděv a tak dále. Potom jsou tam mařený a vystavena v té z prosklené rakvi. Takže můžete pomočit koničky nahoru a pohlednout si. Tam rouškou obličej a ten Kristův obličej se otiskl na tu roušku a jedná se o takzvaný vera ikon, to znamená pravá podoba Ježíše Krista. Španělsku založili právě Ignác Loyoli, což byl původně voják, který se po jednom ze svých zranění ve válce obrátil k Bohu a založil jezuitský řád. A tam je u jezuitského řádu je dodnes viditelné, že vlastně byl založen tady touhletou významnou vojenskou osobností, protože například hierarchie jezuitského řádu je dodnes stavěna v podstatě jako armáda. To znamená, že a jakási výchova potom, která jim umožnila vstup do dalšího života. Postupně byl k tomu původnímu nadačnímu domu přikoupen ještě vedlejší Altanovský palác, který ale bohužel zanikl.